To je pěkný začátek videa. To si teda pojď aspoň jednu soutěž. Od pístem. No, nějakým pístem prostě. Takže, jméno. No. Na začátek solidní výkon. No. Hej, vidět, ten válí sudy. Hej, rozcvičovací nácviky, jako tohleto, jo? Jako ono se smějete, ale oni se tady jednomu nejmenovanému starostovi stalo, že se zapomněl pustit pístoj a držkou spadnul do toho bahna, co tady bylo. Jako. To měl novou dísku, jo. Pěkný pokus, pěkný. No.
jak se jmenuješ, slepejš, jo? A co to jsou ty maxíci? To bude jako, že máš V-maxe, nebo co to je? To jsou jako maxíci všeho. Cokoliv maxíci, prostě maxíci. Takový jako taková maxi velikost a celkově tak nějak. Jo, jo, tak ti fandím. Jsem zvědavý, jestli to bude i maxi hot. Tak to chyť oběma. Hezky! Ale byl to mini hot maxíku. Ale i tak pěkný. Já to skoro neunes. Jdeme na to. Pěkný. Tak Andrea vám uvařila ten pěkný pokus. Pěkný. Ty vole, Lišáku, běž pryč, ale tě trefí. Ty jsi taky z těch maxíků, viď? Maxíci, no jo. Taky už tady takový jeden byl. Taky pěkný, taky pěkný. Pivní slon. Máme tady nějakého figuranta. Pojď. Lišák, to je zase maxici.cz, ale maxi, ten nastaví laťku teď. Máme stopky. On neumí slona. Máme stopky. Pozor. Teď. A jdeme ne, trošku! Jedu! Jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm! Jo, mám! Lidku, perfektní je to! Skvěle jsi nastavil laťku a je to tady. Za chvilku počkáme. No jo. Takže máme tady soutěž. Proč se ta káča u toho tak šklebí, tyjo, nevím. Tak jedna. Zadku. Bez problému. Máš kajtru. Nechci si udělat.